A kam se šlo? Do kaple svatého Jana Nepomuckého v Nymburce na koncert žáků základní umělecké školy Bohuslava Matěje Černohorského Nymburk. Mladí muzikanti v úterý 6. června zahráli a zaspívali velmi početnému publiku na podporu kočičímu útulku Katky, který má své hlavní sídlo v Poděbradech. Malí výtvarníci se navíc postarali o výzdobu a tak kresby kočiček, kocourků a koťátek dokreslili atmosféru a podtrhli celou myšlenku, tedy pomoct kočičkám v nouzi. Na dobrovolném vstupném se vybralo neuvěřitelných přes 26 000 korun. Děkujeme všem, organizátorům, donátorům a zejména mladým umělcům. To byl nápad paní Renaty, která se od nás v únoru adoptovala dvě kočky a byla nadšená u nás. Já se moc vážím, že byla nadšená. Byla nadšená tolik, že se organizovala tahle konzert. A pro nás to bylo účel, že nás vytáhli od koček, od čištění záchodu a ukázali nám kulturu, ukázali nás, jak si žije normálně, bez koček. Samozřejmě byl účel i ten, že lidi podpořili náš spolek, úplně úžasně ho podpořili, nečekaně, obrovskou částku, která se nám samozřejmě hrozně hodí, protože koček máme hodně. Takže někdo někde najde nebo vidí, dá nám zprávu, že někde jsou a my spolu jedeme nebo si jedeme odchytit, nebo nám je přímo přivezou k nám. Dneska například volala paní, že u nájezdu na dálnici bez příkopu křičí kotě. Tak jsme tam jeli, paní naštěstí kotě s tím chytla, nepřijala ho nic a máme další přírůstek černýho kotvorka. Jako jsou bohužel kotěta úplně všude, v příkopech, v lese, v hydrolitkách, v spletových koších. Lidi se ke kočkám chovají úplně hodně pošklivě, některý. Jednak máme webové stránky www.katky.cz, tam jsou kočky, které jsou k adopci připravené a ochocené. Tam asi první seznámení a samozřejmě vítáme návštěvy, aby si kočky prohlídali, aby se s nimi seznámili, aby našli tu, která k ním, se k ním hodí, která k ním patří. Ano, a potom pravidelně u nás píšeme na Facebooku. Tohle kotě je Lucián, který se našel v chrástu. Úplně asi ho maminka někde ztratila, našel se jedno takovéhle malinký kotě. Tak momentálně chodí pořád se mnou do práce, z práce, na koncert. A je milej, už je zvyklý na společnost. Který už vám zůstane? Já myslím, že ne, naopak. Nebudeme jako obrovskou reklamu a někdo se ho vybere. Neuvěřitelných 26 133 korun.